Ahoj Smaky a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme slime oby a ne že ne, takhle se spawnete a já jsem si myslela, že to je původně mob. Jo, akorát ta tyč není vaší součástí. Mob je fakt divnej teda přiřazení, jo. Ježiš, ne že ne, ale upřímně neřekla bych, že to je Roblox, to za prvý. A za druhý ten slime je tak boží, zahrajte si to, máte to v popisku videjka, protože to je cool. A řekla bych, že to jsou prostě teďka ty obička jako klasika, že jo. Cokoliv, co jsme teďka naposledy hráli. Jasně. Ne, že ne, ale vzpomínám si, že jsme si měli zahrát i takovýto roztahovací tyč. To si vzpomínám, že mě mega bavilo. Vendo, počkej, jak to, že tohle je koule? My si jako můžeme změnit, jako... Jak jako, počkej, ještě tři... Ne, jak chci být klasický slime, jako duch teda. Dobře, jdem na to. Co to tady, jako můžeme být větší? Já jsem sebral nějakou... Ježišmarja! A boosty, ne že ne, co dalšího mi to připomíná, a vy to asi už znát nebudete, ale za mých bledých let, tak se strašně hrála hra na mobilu Pou. Asi to znáte, je to jedno, ale tohle je přesně ono. Dobrý, jdem se do toho vrhnout, asi se, jasný, checkpointy prostě jsou tyhle ty vlajky, my tady zjišťujeme teda, co můžeme, co nemůžeme dělat. Ježíš, to je tak dobrý, jak můžete líst takhle i po těch zdech, ježíš, to by se mi líbilo. Takový Spider-Man. No jako tecky jo, ale jako slis, no nevím. Jo, já se jako tam se nesmím zas, počkej, dobře to nech. Jo, tady musíme být jako koule? Jo. Jako oni ti to dávají jako, že ukazujou, co můžeš a podobně, jako bej, jo, třeba jo, tady musíš být jako rychlejší, předpokládám, že budeš jako koule, nebo nevím, asi, teď jsem krychle. Asi, možná teďka si, to je hustý, teda pardon, ale fakt je to hustý. Je to vtipný, toho, jo. Je to vtipný, originální a že vlastně nemáte jenom v podstatě jednu postavu, ale více postav a vlastně se slizíkem můžeme líst takhle jako slimáci, to. Ježiš. Jo, no. Rozhodně se mi to líbí a doufám, že toho... Hele, tady první svět, takže tady bude více světů. Vendo, tahle ta hra je moje, takže to uvidíme častěji. Já se schválně podívám, jsou tady dokonce už tři světy, prosím, jo? Tak to je hodně dobrý, počka, tady se něco točilo. Jo, teďka mě to málem švihlo, teďka mám být zase rychlejší, jako... To bylo dobrý! Ty kladívka, pozor! Vendo, tak trochu... Zamázli. Tady musíme zase krychlička. Je skvělý, že vám to tam vlastně zatím ukazuje to, co jako máte být, ale řekla bych, že do budoucna nám to už říkat nebudou. Jinak všimla si z toho, že když seš krychle, tak normálně se jako přetáčíš, když vyskočíš. Občas jo, to jsem si všimla. A tady zase musíme být krychle. Občas jo, když je tam ta hrana, tak jakoby se... přetočíme. A tady musíme být zase rychlejší, takže obruč. Do té zelené skvrny radši nechci šlapat, nejsem si jistá. Jestli jako já jsem do ní šlápl, mně spíš přijde, že to je, jak to říct, jakože ti to trošku uklouzne, nic víc. Počkej, ukáž. Ne, tak nic to vůbec. Neudělalo. Nic to neudělalo. Ježiš, je hovno tady. Proč? Nevím. Počkej, teďka zase, teoreticky jako můžete většina těch stageů můžete jít jako jedním stylem, ale chápu. Počkej, ne, já jsem teďko byl jako normální jako slime a mě to tam zabilo, když jsem nebyl tak rychle. Divný. To je nebo fakt divný, jo. Třeba trefil, třeba. Tam laser právě nebyl, já jsem se na to teďko koukal ještě. Teďka jsme takový jak skoro hrášek, sakra, toho jsme se nemáme dotknout. Skoro hrášek. No, když jsem byla jako koule, tak to vypadalo jako hrášek ještě k tomu, jak tady jsou ty vidličky jako talíř. Jo, to jo, no. A zároveň jako sbíráme nějaký hnusný. A jo, fakt že jo, ono ti to zabije, jako fakt já musím jít znovu. Ono ti to fakt zabije, když prostě nebudeš krychle. Dobrý, tak jsme krychle, tady byl nějaký nůž, tak musíme dávat bacha, asi to je jedno, jak teďka tady půjdeme, utíkáme. Dobrý. Zároveň vlevo dole vidíte nějaký... ty slimy. Co je tohle? Jako sežere. Ne, přeskočíme ho. Jo, dobrý, fuj, tak takhle bych teda nechtěla být snědená. A tam byl ještě ten hnusný sliz. Vážně, já se vždycky to dotknu, no to je jedno. Počkat, já si to chci taky sebrat. Seberu, až je to stihnu. Co jsem chtěla říct, podle mě za tyhle ty slizy, kterými sbíráme, v rámci možnosti, tak si pak za to budeme moct něco pořídit, já nevím, třeba barvu, nějaký doplněk třeba, nebo něco takového. Teda doufám v to, protože by to bylo fajn. Já se můžu třeba podívat, jestli chceš. Jo,
Vážně nás tam rozseklo kladivo, nebo spíš bychom se měli rozprsknout potom takový to... Víte, co myslím. Dobře. kladívko. Tak, znova. Koukal jsem se v tom Boosts, tak tam máš nějaký upgradeíčky jako na sebe, že můžeš vypadat úplně komplet jinak. Ale byl to docela drahý teda, takže nevím. A tak to je škoda, ale to nevadí. Když mi se ještě líbí, jak ty oči máte jako od sebe, jestli jste si všimli toho. To se ti jako fakt líbí? Jo, je to divný. Ale náru jako roztomilý. Tady si jsme měli být asi koule, ale to je nevadí, to jsme zvládli i jako čtverec. Zatím upřímně se mi asi nejvíc líbí tehle ten slime. Jo, ten je jaký nejvíc roztomilý, no. Za prvý, ale za druhý, jakože vlastně můžete jít pozdě. A je to v celku jako prostě originální, že jo? Prosím tě, teďka, kde seš teďko? Stage 24. Teďka jsem krychle. Jo, já jsem teďko 23, protože ono je nejhorší, že v podstatě nikdo z nás tady nevidí, jako jak se jmenujeme, jo? Jo, nejsou tam skiny. Protože tady Creeper. Bude slime, prosím, ne jo. Creeper. Tak slime. Vážně jsi to změnil. Už, ticho, spletla. Nikdo nic neslyšel, to se občas stává. No jasně. teďko máš laser i na tom. Ježiš, a jo, to je dobrý. Tyjo, ne, na to asi typuju, že teda tenhle ten svět má 100 stageů, takže je to extrémně dlouhý a já jsem tam měla být asi očividně něco jiného. Aha, koule, ne, krychle. Dobrý, ano. Tak rychle, pak musím být koule a teďka to prostě projedeme. Ne, ač jsem se toho dotkla, no to nevadí. Tady musím být koule, nemusím být koule, tady musím být koule. Ježíš, tak teďka jsem se to netrefila nějak na tu hranu. A co teď? To se jako musím rozjet, nebo já skočím. Dobrý, tak skoč. Hold to tam je jako víckrát. Zase tohleto. Čekám, že teda v tom druhém světě, tak už tam asi nám nebudou teda radit, co si máme vzít na sebe. Nebo za co se máme jako převlíknout, nebo prostě to. Ale zatím nám to ukazují celou dobu. Zatím mi to přijde teďka. Teďka něco novýho, i když se to nehejbe. Dobře. A teď máme burgery. Už tady jsou také hamburgery? Vůbec nevím. Nevím. Jinak kolik máš těch slizkých, nevím čeho, co sbíráme. 61. Já 62. Teď taky. Takže to je podle mě za každou stage dostaneš jeden. A možná ještě sbíráš, že jo? Jo, přesně tak. Oho, může mít i tudy nahoru? Ne, očividně ne, tam prostě musíme jít dolů, chápu. Teďka, ježiš, to je hustý, to jdeme tudy. Ježišmarja, já si tady musím vybrat stranu. Já nebe počkám, no, to uvidíš. Počkej, ukáž. Otazník jako doprava, sorry, špatná strana, okej, dál. Jenom jednou jsme si to měli vybrat, proč? Já jsem myslel, že víckrát, já jsem tady právě na tebe čekal, no tak nevadí. Ne, jenom jednou, tady vezmu kouli, protože bude rychlejší, dobře, tak tady vezmu už slima. No protože musíš nahoru, no, jak musíš proto mít toho slima. No. Maria, dobrý. Nestěla Ježiš, jsem. A teďko kudy s tou krychlí tudy? No to bylo asi jedno. Jo. Jo. Bylo to jedno, tak já jdu radši tou tvojí stejnou, kterou jsi šel. Jsi zmetek. Ale tak jako musíte trošku kopčit, jo. To bys neměla. A rozhodně jo. Teda trošku bych klidně i uvítala, kdyby tam bylo méně stageů, protože to si budeme teď, máme 40. stage, nebo budeme mít 40. stage. A je to fakt dlouhý. Je. Ale to nevadí. Oni tyhle ty stage vždycky dělají, nebo ty stage, ty světy dělají po těch světech, nebo z těch stagech. Já nechápu, proč to dělají takhle dlouhý celkově, no. Hele, taky nevím. Jako co si budem, jsme u 40, nejsme ani v polovině a říkám si, to je jako, klidně bych už dal něco jiného, jo. Že... a když to hraješ jenom 8 minut. Jo, no vidíš. Ne, že takový to, že mi přijde, že už mě tady jako nic nepřekvapí tady v tom prvním světě a navíc furt mi říkají vlastně, co si mám vzít a co ne, kdyby tam aspoň už bylo to, že teďka si poraď, já už ti radit nebudu, to bych uvítala. Já už ti radit nebudu, vážně. Víte, takže, takže něco takového bych si jako představila, že už jako prostě už jako nám nebudou radit, ale tak jako co se dá dělat, navíc jako
trošku mě láká, že tady chci být ještě necelých těch 5 minut kvůli tomu spinu, protože vůbec jsem nekoukala na to, co tam jako můžeme dostat. Takže to mě jako jediný láká, co asi tam bude, co bychom mohli dostat. Tohle se mi líbí, že nevypadnete, i když byste šli jakkoliv, takže nevypadnete. Já jsem prosím tě jednou vypadl. Fakt? Já jela předtím úplně jenom po jedný a nevypadla jsem. Tak to je divný, no. Což jako bylo fajn. Jsi měla nějaký velký štěstí. Možná, hele, možná jo. Možná jo. Je zajímavý, že i tou krychlí vylezete do vejšky, nebo jako směrem nahoru, kvůli tomu, že jako nespadnete, že to jako udrží tak rychle. To je pravda, no. Ježišmarja, tam byl nějaký laser. Mám 51 vendo. Stageů 51. Jsi tebe na 50, ta... počkej, jo, kde jsi? Tady tak rychle, tady, ano. Já jsem tady nahoře už. Tady, jsem tu. Jdeme dál? Ano, jdu se koulet. Jdeš dobrý, koulet? Jo, já se, tam jsi asi měla se měli koulet. Já jsem se navšimla. A jo. Hrozný. Malinko. Můj bože, teďka už se můžu změnit. Nejvíc se cítím prostě bezpečně s tímhletím. Fakt nejvíc. To fakt? Jo, fakt že jo. Ježišmarja. No, uvidíš za chvilku, po čem budeme skákat. Po čem budeme skákat? Já teďka tady budu koule a jdu do... pohovn. Už to vidíš? Ano. Dobře, nechápu, tak tohle proč je originální a nechápu přesně taky proč, ale jsou rostomilí. Jsou rostomilí. Jo, to jo, ale já nevím, proč vždycky jak do nějakých těch her přesně tohle to tam dávají. Já nevím, prostě důvod, víš? Hele, to ti asi jako nepovím. Je vždycky úplně na hlavu, si říkám, no. Nicméně, abys mě trošku poznala. Ano. Je, ty máš klobouček, jak chci, tak klobouček. Tak jak máš to boost, tak si tam na to klikni. A jestli máš stovku, tak můžeš si dát klobouček, anebo tu vidličku. Tak to nechci. Nebo musíš šetřit. Stovku mám. Budu šetřit. Stovku sice mám, ale nechci to. Tak aspoň mě můžeš vždycky poznat, že to jsem já, jo? Jo, okej. Okay. Jinak to se mi tam ještě líbí. Tak jsou tyhle ty trampošky, že vlastně nemusíte řešit, jestli jedete doprava, doleva, jako když skočíte, tak vás to jako někam jako vyšvihne. Ale vlastně vždycky se tam trefíte, protože už to tak mají uspůsobený, což je jako fakt dobrý, že s tím jako nemusíte srat. No. Že v podstatě ty nemusíš dělat vůbec nic, no. Jo, to se mi jako fakt líbí, mě to vždycky většinou, ne že by mi to chybělo, to asi jako nemůžu úplně říct, ale když prostě třeba když jezdíme s Vendou ty kola, tak jako štve vás to, že vám to nejde něco a vlastně za to nemůžete, ale může za to vlastně ten boost, protože, nebo ta trampolína kvůli tomu, že vás to totiž někam úplně vyhodí a vy to vlastně jako neoblivníte. Ježišmarja, mě to zabilo. Jo, mě taky. Takže to je takový tady fakt jako skvělý. Ty vole, zase! Já se to vykašlu. Musím vždycky přesně skočit do toho, že jo? Já jsem právě jenom spadla. Neskákala jsem, ale spadla jsem. Možná to zkus taky. Jo, už jsem to udělal. Hrozný tohleto. O, teďka skáčeme. Tohle máme nový. To jsme ještě neměli jako úplně takhle skákání s tímhle tím. Teďka tady máme peníze, které jsou vlastně Robux. Předtím tam jsou skáčem většinou... po Robuxu. Skáčem po Robuxu, ano. Že takhle vyjedeš tou krychlí nahoru, ty hustý. Ale jako víceméně někde už ti to taky ale neříká, jako že si máš dát tohle to určitý. A já jsem si teďka nevšimla, jako tady ti to říká. Vždycky ti to říká. Zrovna, jo. Vždycky. Dobrý. Přes tohle. Dobrý. Jsem rád, že mám aspoň já ten čepeček, že aspoň někdo ví, kdo jak vypadá. Já šetřím, jo, jednoduše, my šetříme. A ono jako, dobře, tím se skáče fakt na pytel, že, co chci říct, teďka už to je spíš jenom fakt jako tryhard, že ne, tohle mě zabije, to ne, ale my si máme vybrat jako správnou cestu. Jo, špatná cesta. Že by třeba zelená. Špatná cesta. Růžová a pak bude zelená. Dobrý, mám to, já to dám na poprvé. Ale houby, umřel jsi tam. Ne, neumřel. Kecáš. Ne, já jsem šel za tebou vždycky. Opět jsme na straně, ale zvládli jsme to. Tady chceme slajmíka, tady si počkáme, že jo, protože nechceme, aby nás to totálně odhodilo. Přeskáčeme to zase opět krychlička.
A tady to prostě jenom přeskáčem, okej. Okay. Teďka fakt jako když už jsme si toho pořádně bošahali i ohledně toho, kde co máte používat, tak je to vcelku jednoduchý a už jenom jako jedete, že ani moc nepřemýšlíte nad tím, jak to obíčko jako vypadá a prostě chcete jenom docílit toho, abys měli s tou stage. A mě abys tam byla dřív než já. Jo? Chceš za mnou? No, přesně tak? Za tebou. Tak to je super. Jedeme. Jako, no, vážně. Musím být rychlejší. Přesně no tak, jestli chceš být takhle extrémně rychlejší, no tak já teda nebudu na tebe čekat, já jsem na tebe doposavat, že ho čekal. Nečekáme, prostě jdeme. Vy jsme to stihli? Jo, jsem tam. Ne, nejsem. Jsem tam! Ono to není 80, 100 stageů, to je 88 jenom. Aha. To je dobrý, díky bohu, díky bohu. Teoreticky můžete se to zahrát i jako... Jo, tady no. Lidi podvádějí. To nemůžu mít za tak málo, jo, to je jedno. Spin, můžem si dát už spin, prosím? Jo, jeden spin, co dostaneme? Jsou plus jeden zdravý. Shield. To znamená plus jeden shield. Nevím, taky to mám. Ale nebudu to dávat, jo, třeba jako do budoucna to zkusíme. Ani nevím, kde je další svět, asi prostě máme jít za asi sem do těch dveří, okej. Okay. Řešit to nebudeme, pokud chcete další pokračování, hoďte sem like a napište nám to do komentářů, my si uvidíme snad příště, protože mě to mega dobře bavilo. Navíc máme další věc, kde můžeme s Vendou soutěžit, takže tak, my si uvidíme příště, mějte se krásně a čus. Čus.